Jednou jeden velký zahradník pěstoval vzácný druh šťavnatého ovoce zvaný hřivně. Jedna hřiveň dokázala nasytit, ba opojit člověka na 3 dny. Ten zahradník měl 3 syny. Jednoho dne se rozhodl, že se vypraví na dalekou cestu. Zavolal si své syny a pravil jim: na čas odjíždím, ale nenechám vás nezaopatřené. Nejstaršímu dal 3 koše hřivní, mladšímu 2 koše a nejmladšímu 1. Jeste s mírou. Popřál jim moudrost, rozžehnal se s nimi a odjel do vzdálených krajín. První syn jedl a žil a jedl. Přátele zval, hřivněmi se opájel, až všechny 3 koše vyprázdnil. Druhý syn jedl a žil a jedl, přátele nezval. I on své koše vyprázdnil. Třetí syn jedl a žil a jedl. Nejprve však jádro první hřivně do země zasadil. Pak druhé i třetí. Když se otec zahradník vrátil, své syny zavolal. Dejte mi hřiveň, abych se po cestách občerstvil. První syn mlčel. Druhý syn mlčel. Třetí syn vzal otce do sadu, který vysázel. Otec pravil. Budeš mým dědicem, svěřuji ti všechny své sady.